teď mám před sebou dvě hráčky extraligové Hluku, které uspořádali skvělou věc, udělali kemp ve stolním tenisu, teďka vlastně začíná druhý turnus, řekněme, a mě by zajímalo, kdyby mě řekli, jak vlastně ten nápad začal a co můžou děti se tady naučit. Tak nápad začal asi skrz to, že víme, že se teďka v poslední době ty kempy hodně jakože dělají a tady nebo fotbalové kempy Michala Kadlece začaly tady minulý rok, tak už minulý rok se nám to zdal dobrý nápad to uspořádat, ale bohužel jsme se k tomu nijak teda nedostali a tím pádem, že já jsem tento rok tady začala trénovat děti vlastně v podstatě kluků, tak tím, že s nima pracuji, tak jsem si to asi měl zájem vůbec o takový pingpongový kemp, protože člověk, když je do něčeho poprvé, tak neví, jestli se to vydaří, kolik lidí by na to bylo, kolik zapotřebí trenéru nějakou sparinga samozřejmě. Tak jsme se ptali, s děti většinou souhlasili, tak jsme tady se na to domlouvali, že bychom to společně udělali. Měli jsme tady první turnus minulý týden, myslím, že byl dobře vydařený, měli jsme 18 lidí. Z toho v podstatě tady byli tři kluci ze Slovenska na dobré úrovni, si myslím, k tomu jsme měli dva kluky ze Zlína, tady juniory, kteří nám pomáhali jako sparring, že trénovali s těma lepšíma a asi zhruba 8 dětí tady místních, ve směs to byly hlucké děti nebo děti z okolí. Kluci tady byli na spaní ti tři kluci ze Slovenska, aby nedojížděli a ostatní děti vlastně tady dojížděli jakože každý den. Ráno přijeli večer. Ráno přijeli večer, odjeli a co můžeme říct, tak tréninky ráno fungovaly od 10. do 12. se hrál ping-pong, půl hodiny každý trénink fyzička, odpoledne od půl třetí do půl páté ping-pong, půl hodiny fyzička, večer od 3:45 do 3:47 hodina servis příjem. Protože spousta dětí neumí tady takové ty základní věci, neumí podání, chybí spousta fyzičky, techniky, tak jsme se snažili takhle. Ano. Vy nejste i novinářka nebo něco, jakože vy byste ani nepotřebovala doplňující dotazy, dobře. Perfektní, ne, říkáte to úplně nádherně. A teď mě řekněte, proč jste vlastně to začali dělat? Třeba zkuste mě říct vy. Je to jakoby cílem je, protože vás baví stolní tenis, jste v něm vynikající, tak chcete prostě, aby se mu věnovalo víc dětí. Je to tak? Tak určitě, chtěli jsme trošku přidat z dětí do Hluku, protože to tady poslední roky trochu upadlo a tomu začala věnovat, tak a děti ví o tom, že tady se prostě ping-pong vždycky hrála, hrát s námi bude. Ano. Vy svým způsobem říkáte, děti, máme zájem o vás, můžete semka chodit, můžete se věnovat stolnímu tenisu, jo, ale vy mě řekněte, já se přiznám, přestože žiju poslední dobou v Hluku, nevím úplně přesně, kdy se tomu věnujete, vlastně v jakém čase a pro jaké děti to je. Je to normálně jakoby kroužek nebo jako sportov... No. Tady to teďka fungovalo celý rok, že to byla přípravka dětí a mládeže, to jsem teda nevedla já celý rok, já jsem tady měla spíš takové individuální tréninky pro veřejnost. Ano. Chodili i děti z Hluku, i děti vlastně, že mohli chodit z ostatních oddělů. A v podstatě jsme fungovali každé pondělí od zhruba od půl čtvrté do půl osmé, jsme večer vlastně tréninky, 4 hodiny skoro. Ano, a teďka, co bude teďka, řekněte? Kdy začne, že jo, za chvilku skončí prázdniny, bude nějaká možnost pro děti? Určitě budou pořád v pondělí ty tréninky pro veřejnost, že můžou chodit děti z ostatních oddílů, jo? Že to není, že přímo musou chodit děti z Hluku, můžou ostatní děti z oddílu chodit. V pondělí to bude bývat od půl čtvrté zhruba do půl šesté do večera, do šesté do večera. Uh-huh. A místní děti nebo hrají za Hluk děti, nebo kdyby chtěl někdo přestoupit do Hluku, tak ti tady budou trénovat 3x týdně vlastně po Wimbledonu. Ano, a vy mluvíte tak hezky, jak kdybyste byla Hlučánka, ale vy nejste Hlučánka, ne, že ne? Ne. A odkud jste, řekněte? Pocházím z Dolního Němčí, teď bydlím ve Starém Městě. Ale fandíte tedy jako, nebo chtěla byste, aby v Hluku se to rozvíjelo? Ano, určitě v Hluku. A proč v Hluku? Tady je nejlepší zázemí. Dobře, paráda. Tenisu, pořád je tady 10 stolů, jo, ideální podmínky venku, hřiště, tady ano, vlastně ano, hala. Ano. Ne, já jsem hrát, že máme takové nadšenkyně vlastně tady v Hluku. A my jsme tady obě dvě vyrůstali, jakože ping-pongově. Obě dvě jsme tady strávili celý život. Ano, ale teď byste mě ještě mohli říct, protože přece jenom stolní tenis není nejpopulárnější sport. Kdybyste měli děti nalákat, na co byste je nalákali, nebo řekli byste, v čem ten stolní tenis je dobrý? Já vím, my máme doma, jsme koupili stůl, takže je to úžasné, ne, že se to dá hrát prakticky kdykoliv, v létě venku, že jo, vevnitř se to dá hrát v jiné roční období, nebo co byste řekli, proč je dobré hrát tenis, nebo proč byste se dali na stolní tenis? Doufám, že jsem vás moc nezaskočil. Ne, tak. Tak řekněte vy třeba. Já jsem začala tady navštěvovat kroužky gymnastiky jako 6letá holčička a sourozence jsem měla teda ve stolním tenise. A tím pádem, jak jsem jedenkrát došla se podívat na bráchy, jak hrají ping-pong, tak jejich trenér spíš oslovoval moje rodiče, že by bylo lepší, abych já v 6letech začala hrát ping-pong, že přijdu taková na to bytá, rychlá, že jsem taká akční. A od té doby hrajou ping-pong od 6 let. A řekla byste, že to samozřejmě je perfektní sport? Tak určitě. Řekla byste to? Teďka to tak... Že to není sport. Asi tak nějak to řeknu, že se potkávám hodně s lidmi, když říkám, že dělám vrcholový sport nebo že se věnuju profesionálně. Aha, tak to jsem nevěděl. Lidi smějí, že to není sport. Tak to já bych se nesmál v žádném případě. A takový lidé jsou skutečně? Ano, jsou jich spousta.
A vy mě řekněte ve stručnosti, jak vy jste se dostala, nebo co byste řekla dětem, které, aby se věnovali stolnímu tenisu? Mě přivedl taťka v ping-pongu a od té doby prostě hraju, no. Já to tak dáme. Takže zveme děti do hluku hrát stolní tenis. Řekněte mi ještě ten věk, dá se samozřejmě hrát, nevím, od 6, od 7, ale když má někdo 10 let. Jo, dá se hrát klidně od 5, v 10 není špatné začít, jako vždycky. Takže není to nějak tak omezeno, prostě věkově. Není. Tady třeba příklad náš Tonda Vytáček, tady hlucký odchovanec. Teďka má 16 roku, ale začal 11 letech s pingpongem. Hraje fantasticky. Perfektní. Takže všichni do hluku na stolní tenis. Děkuju vám moc. Děkuju. Děkuju.